Ne, kde je Adriánka? A kde je Adriánka? Voi andate a bere baffali, Adrianco. Malá, jenom malá můžeš dělat. Ne, že budeš dělat paci. Adélko, taniny. Taniny. Taniny, Adélko. Taniny. Ukážeš, jak jsi veliká, nebo neukážeš, teď nemůžeš. Jo, takhle ty jsi veliká, takhle. No ano. Já paci, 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 paci. Je takhle spadne. Ježiš, jak nespadne. No. Ba. Ne, nesmíš. Nesmíš tady ty tebe úřadovat, chudáčko. No. Máme ti Míšánku. Ahoj.